blíží se obří lávové tsunami a všichni zemřeme, už je skoro u nás! Ne, to si postavíme nejvíce zabezpečený dům proti lávovému tsunami! A myslíš, že pak přežijeme? No jasně, že díky tomu přežijem! Ne, dívejte, co musíte postavit, okay, pojďme pospíš nějaký postavit domeček, tak, rychle, to stihneme, tady okýnko, tady budou dveře, rychle. Jo, já jdu na to, pojďte, to je fakt dobrý nápad, hlina je mega odolná. Oveska si myslí si, že takhle jako dokážou přežít, ještě úplně noobský. Vypadni tam, nepomáhej. Já jdu pomoc, oni jsou mrtví stejně. No právě, tohle je úplně trapný, já mám mnohem lepší nápad, když my umíme stavět líp než oni. Jo, ale ty ne. Horníku, my si postavíme mnohem lepší dům proti lávovému tsunami než vy jste noobové. To určitě, my máme nejlepší zabezpečenější dům proti lávovému tsunami, nás neporazíte. Kde ty chcípneš, ha. Co mluvíš, my přezujeme, vy na tím nemáte nic. Já jsem dostal totiž super nápad, Oveska, si dívej. A co jako? Tak se dívej, tenhle barák si můžeme koupit a zabezpečit ho, ať ho nemusíme stavět od začátku. Okej, to by vyřešilo ten tvůj problém se stavěním. No právě, jenom bychom to nějak zabezpečili. Čau vesničané. Dobrý den pánové, máte zájem o dům nebo o pronájem? Chceme si ten dům koupit a pořádně ho zabezpečit proti tomu obřímu lávovému tsunami, než se sem přiblíží a zabije nás. Kolik stojí? Tento dům se nabízí v hodnotě 1 milionu diamantů, ale v případě, že tady lávové tsunami, tak ho nabízíme se slovou z 99%, takže to je 90 diamantů. A což ho pronajmeme na jeden den a potom zmiznem? Ne, to nejde, jde jenom koupit. Ach jo, takže tak a půl, to by mělo být 90 diamantů, vy jste, můj bože, tak... Ne, vy jste mi hodil 98. Tady. Jo, tak, teď máte klíč a já jdu pryč. Jo, tak běž vesničané, padá do Oveska si a teď to stačí jenom zabezpečit a přežijeme. Jako prvně bych možná začal tím, že nějak předěláme okna, protože ty okna chápeš, ty to lávový tsunami zničí. Nedáme tam místo nich třeba obsidian, protože obsidian to lávový tsunami nezničí. Co to je za zvláštní barák? Ale tak počkej, pozor, tak to tsunami je z lávy. Nezačne to náhodou ten obsidian i kdyby rozpouštět? Jako rozhodně to rozpustí dřív sklo než obsidian, abych tam dal podle mě obsidian. To 100%. Já jsem viděl vždycky, když je nějaké tsunami, tak oni tam hážou třeba hlínu před ty věci, co nechtějí, aby se dali zničit, nebo písek a také ty věci. Tak to pak obložíme hlínu a pískem, ale prvně pojď vyměnit ty okna. Jdu ti pomoct, nechtěl jsem náhodou dávat ten obsidian na ty okna, aby jsme měli potom možnost to zničit. Ne, to ne, já bych to dal prostě místo těch oken, to je lepší. A tak já to dělám na ty okna, to je jedno, ne. To bude vypadat divně. To bude právě, že vypadat dobře zevnitř, aspoň nebude ten obsidian. Ten obsidian vypadá hezky právě, to barevně splývá. O můj bože, koukej, co postavil zatím kyďák a horník. Co to jako stavíte, vy jste neschopní? Nečum, vypadni odsud. No jsme hnedka vedle vás. Kde, ty jsi s horníkem, to bych fakt nechtěl, to vypadá hrozně hnusně ten barák z hlíny. Bys má úplně mega moc díl, z Petka dá hodně krátkou dobu. No právě, on nic neudělal, kdo nic koupí jenom nějaký hnusný barák. No už Petka vede, my máme tak 90% na přežitelný 10. Jo, oni mají možná 1%. Ne, Oveska si, že my máme mnohem větší šanci na přežití než oni a proč tady teče voda? No čum, tady tohle, tam je nějaký piston. Ta voda tam ale, to je totiž podle mě sprcha, koukej. Ty takhle můžeš jít sem a když se chceš sprchovat, what? Proč tady je ten piston? Já nevím, a na co je napojený? Na to, protože pod tím, tak já nevím. Tak to teda moc nevím, co tady dělat, tak já bych to prostě asi zadělal a... Počkej, můžeme to udělat takhle, že já tam ještě hodím pár bloků navíc a tam můžeme dát tu vodu až za ten piston. A že když pustíme tu vodu, tak ona poteče dolů a tím pádem by mohla uhasit nějakou tu lávu. Jako si myslím, že to pomůže, tak jak uděláme. A tady zatím hezky zabezpečím tyhle ty okna a budeme tady bydlet spolu, co si uděláme vevnitř za místnosti, protože kdo ví, jak dlouho to lávový tsunami bude trvat. Já bych tam udělal nějakou místnost z ledu, kde se budeme chladit, převem si, jaký bude venku vedro. No, to asi jo, no, celou ledničku. Jakože budeme spát v ledničce. A to jsme zrovna nemuseli, můžeme tam jenom chodit, třeba odpoledne a potom se tam vyjdem pryč. Jako jo, tak dlouho to lávový tsunami bude trvat, ale je úplně obrovský, já se začínám bát. Mě by zajímalo, jak to vypadá u horníka a u kyda vevnitř. Oni to budou mít hrozně noobský. Jejich barák je noobský. Tak já jsem to vymyslel. Tady je prostě voda, jo. Tam je ten pístn, ty zataneš za tu páčku, ona se pustí ta voda dolů. OK, to zní docela zajímavě. Kyde, horníku, vy se jako nebojte, že vám ta lava rozstaví ten, že vám lava rozstaví tu hlíno. Hlíno, to je zase hodně vtipné. Hlína se nedá rozstavit. Jo, to je pravda. Dá? Jako nevím, možná nedá, ale může zhořet. Ne,
může, jak zhoří hlína? Normálně jich někdo zapálí, třeba ta láva jich zapálí a ta hlína zhoří. A celý váš barák bude zničený, ha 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 ha, já jsem říkal, že jste noobové už od začátku. Viděl jsi někde hořet hlínu? Oveska, si ty jsi viděl hořet hlínu, že jo? No, ona to, ona, s ní se stane nějaká kulička, 100%, jako hlínu jsem asi vidět hořet neviděl, ale to není možná, aby dokázala přežít hlína. To jsou keci, keci, keci. On ten zavedl, že to nenapadlo. No právě. Když Oveska to říkal hned na začátku, že dáme před to vrstvu hlíny, vy noobové, napadlo nás to dřív než vás, vy jste to slyšeli. Oveska, si příště to neříkej tak nahlas, ať nás nekopírujou, jo? No ale oni to postavili dřív, než já jsem to řekl. Cože, o čem to mluví? Oni nás kopírujou kde? No jo, neznám, já ten kadám aspoň zbláta nějaký cihle. My to umíme fakt hodně, no každopádně, teď už máme asi nějak ty okna, ten zbytek doděláme potom. A teď bych se asi vrhnul na ten interiér. Ne! Co je? Šum, tady můžeme udělat terasu, není, nedávaj tady to, no to je jedno. Tak jo, tak uděláme teď vybavení té terasy a pak se přesuneme dál, ta terasa bude prosklená. No, ale to je to těžké sklo. Koukej, tohle musíme vynahradit, tady je dřevo a dřevo může začít hned hořet, nemůžu tady být žádný bloky, co můžou hořet. Tak jo, tak to znič a změň to. Uděláme třeba tady na téhle terase, bych udělal zimní zahradu, to je taková zahrada, kde můžeš být i v noc, jakoby v zimě a je tam teplo. Ale my nechceme teplo. Jako jo, ale tak uděláme tady ta ledovou zahradu, tak to tady nějak vybavíme, co si sem třeba dáme grill? Ale to bude taky teplo. Tak chladič na pití, kávovar na ice coffee. To už zní líp, já bych možná jako můžeme udělat, pokud by si chtěl něco teplého, tak udělám takhle cestu. No. Tady dám takhle pánvičku a to vždycky otevřeš trapdory a můžeš tam něco udělat a potom je zase zavřeš. To zní docela dobře. Kdy já tady udělám tohle, jo, dívej, je to v pohodě. Co ty udáš? Jo, to je dobrý, to sklo, no nevím, se to moc vydrží, ale už se to zpomalí. Jak to děláš, jak se bude chodit dovnitř? No tady má ne, to bude jakože takhle jenom vystavené. A ok, to je docela chytrý, jinak dívej tady, tady jsem dal stůl a na něj bych dal kávovar a hrnek, takže tady můžeme udělat kafe, ale je to ledový kafe, takže tam dáme kostky ledu, ať si to může ten člověk chladit, takže já sem dám ledničku, která bude prostě plná ledu a ty si vždycky do té kávy dáš led a vychladíš si to. Ok, ale nebude náhodou ta lednička taky jakože pomocí toho ohně se topit. A blbost, když jaký schladíme ledem, že vyndáme led a položíme ho na to, protože to se takhle otevře a na té panvici si můžeš udělat třeba vajíčka. Vajíčka? Jo, a tím pádem bych tady dal třeba takhle led úplně všude. Ne tady tenhle ne, jinačí. Dík. Jo, ok, horníku padej k sobě, jo. Já nechodím k vám, tak ty nechoď k nám. Dík za panvičky, my si uděláme vajíčka. No tak si je pak dejte dovnitř, mě zajímá, co máte vevnitř, já se vám pak půjdu podívat, noobové. Nečum, k nám vůbec nečum. No, tak já tam stejně nevidím, ale pak se půjdu mrknout, Oveska, si my to budeme mít lepší než oni, že jo? To asi jo, tady bych ale nechal to okno vypadá dobře. Ty to jako celý vyskládáváš ledem? No, a proč ne? Protože mi zima. Zatím. No to je pravda, že to tsunami, tak tady bude vedro. Tak já bych sem dal potom kvarc, jo. A z kvarcu bych udělal takový ten bazének, jak si do něj můžeš lehnout, ale bude chlazený. Víš co myslím, Janek tomu říká, to není jako výřivka, to je takový ten bazének jenom nalehnutí, nebo jakoby obří vanu. Můžeme to udělat tady, koukej. Tak, bude to tady, tady to bude zahnutý a tohleto, teď to musíme rozšířit trošku, aby nám to vyšlo. Ale koukej, teď jsem tam tyhle ty sleby a tady všude naliju vodu a budeme se tam moc koupat a tam je ledová voda, není tam žádná teplá voda, jo? Je tam prostě vychlazená voda, která má teplotu třeba tak 2 stupně. Jak ti to teče? Jo, protože to není ještě úplně hotový, ty hnube, nemusíš se mi vysmívat. Připravím tady nějaké věci, tohle se bude hodit, tohle se taky bude hodit a tohle taky. Já to tady musím trošku upravit, aby se nám tam vlezl ten bazének, takže já to nám to sklo, protože to sklo je celkem hezký, nebo to nám obsidian, to bude lepší, je to odolnější. Tak, takhle to tady dodělám a myslím si, že tu terasu už máme dostatečně zabezpečeno, ještě musíme vybavit, pak si uděláme i naše vlastní pokoje. Tak, já jsem tady, tohle je sníh, jo, nevím, jestli tam vidíš ten rozdíl, ale je to sníh. Počkej, já se jdu podívat, jakože sníh bude na zemi, takže ty budeš chodit po sněhu a hlavu ti bude chladit, to je geniální, ty jsi hrozně chytrý. Tak, ještě tady tohle upravím. Kde nedáme sem vodu, tak na tu střechu. Jo, jsem kam musím dát vodu, a jestli bych udal něco, aby to stýkalo ta láva z toho potom. No počkáme sem Ocean Dynamite. Hej, vy noobové, co tam děláte, já to slyším až sem. A sakra, to se nepovedlo. Tak jsem koudej tu dvou střechu, jako jestli ta voda bude vevnitř, a tak koudej dvou střechu.
Jo, tak jo. A veska si koukej, jak to mají obrovský, to jako, oni to mají možná větší než mi, na to, že to jsou noobové a mají to z hlíny, tak to mají docela v pohodě. Jak myslíš, že to mají vybavený vevnitř, líp nebo hůř než my? Nevím, tam nemůžou mít nic, tam nebylo ani elektřina, tam nebude voda, tady máme s tím sněhové koule. Ty, to je super, víš, co bych sem ještě dal, co je jako hodně studená věc, pití, že? Tohle, a proč to nejde? Limonáda, citronová limonáda je studená, co to je? A, to jde takhle na zem, tak já to hodím sem. Já se dám potom další ledničku, kde budeme mít studený pití. A to studený pití si vezmeme vždycky rovnou z toho bazénu, takže my budeme ve studené vodě a budeme pít studenou limonádu. Vem si, jak budeme nachlazení. No a ještě tady mám tuhle věc, ale to dám noči do čestky pro jistotu. Tady je sněžné TNT a potom príledová doba. Tam jak žili mamuti. OK, tak to můžeme když tak použít, když už budeme jakože fakt umírat, tak to odpálíme. Tady kolem toho dám takhle sníh. A tady ještě normální okno. Tak já sem napíšu ještě pro jistotu varování. Pouze v případu nouze, aby to někdo neodpálil, třeba když to nebude důležitý, víš co, tak dám tam ještě vykřičníky, snad to nikdo neodpálí a dám tam, aby to bylo červený, dobrý, a pak tam nám ještě svítící ingoust, aby to svítilo, bum, to vypadá mega dobře, koukej. Tak, já tady ještě dodělám ten snížek, hnedka se jdu podívat. Jako tak teď máme zimní zahradu, nebo jakoby terasu, což je třeba tak 1% z celého baráku, jo, zatím nám to ještě hodně chybí. To je slabý. Máme dobrou terasu, ale... Jako jo, to je pravda, tady můžeme něco udělat, počkej, co je vůbec dole za místnosti, tam se zdíval? Hlavně tady tohle musím zadělat, já si zadělám celé tady tyhle dveře. Tady byly vstupní dveře, už ani nevím, kde byly, každopádně tohle je spodek baráku, jo, tady jsou ty vstupní dveře, o, to je až tady. A OK, takže tohle zaděláme, když tak obsidianem nebo hlínou, ty dveře tady vůbec nebudou. A tady bych udělal možná nějakou speciální kuchyň, a tady je sklep. What, tady je sklep, v tom sklepu můžeme udělat bunkr. A to není sklep. Jako, no, není, no. Teď normálně tady jsou hlavní dveře, podle mě, no nejsou, ale je to prostě na normálním levelu, jak je zem. Tady vypadá nějaký bar, dívej se tady, sleduj. Jako jo, vypadá to tak, ale tohle můžeme udělat jako bunkr, prostě to obložíme iron blokama, jo. Nějakou tlustou vrstvu a budeme tady v bezpečí, já to tak udělám, to bude hodně dobrý. Kde dívej na ten hnus? To se ta lava bude bát, lidi necháme. No právě. To přezem na 100%, to je easy. O čem to jako mluví, jaký hnus? Kdo ví, tak já tady udělám ten bar, jo. Jo, OK, udělej ten bar, já to zatím tady obskládám. Oveska, si víš, to podle mě myslí tím hnusem. Oni tam dali tvoji fotku. Wow, nezapomeň, ti pomáhá stavět. Něco lepšího. Co to je? To já pomáhám tobě, no tady dělám jenom obložení, ne? Teď už to můžeš používat, musel jsem to zmenšit. Sorry, to je obložený, protože je to podzemí, takže to je takový bunkr. A nechci, aby jsme tady uhořeli. Sem půjdeme, když to lávový tsunami bude na tom už fakt hodně špatně, tak se schováme tady. Tak jo, no, tak já to tady vybavím taky tak. Tak, já tady udělám další iron bloky, ať jsme v bezpečí. Tak já sem dám stole, jo, já sem dám stole. No a hlavně tady můžeme dát i gauč a televize. Jo, tady bude chillovací místnost! Jo, a tady je bar, já tady dáš ještě mléko a cukr hlavně, ten nesmíš, tak máš tady kafe, cukr i mléko, úplně všechno. Proč já nesmím cukr? No, ty můžeš cukr. A ty jsi říkal, cukr ten nesmíš, tak já jsem myslel, že jako nemůžu pít cukr, protože jsem moc tlustej. A teďka ještě nesmíš, to si dáváš to je kávě. A, OK, to chápu, tak teď už jsem udělal obří televizi, úplně přes celou plochu. A dáme sem gauč a ten dáme na půl z tvojí barvy a na půl z mojí barvy. Jako, doufám, že to ten gauč přežije, protože to lávový tsunami vypadá fakt hodně obrovsky, koukej, tři a tři, tady to je náš gauč. Čum, ještě takhle barely, jo, ty třeba tam, nevím, může být káva studená. Prank. Co se děje? Prank. Mě po nás něco střílí. Tak, já tady obskládám stěny železnýma blokama, tak, aby to bylo bezpečný a neuhořeli jsme a mělo by to nějak být. Oveska si, co tam vybuchovalo? No nevím, oni házeli nějaké TNT asi, ale podle mě to nic nezničilo. Horníku, ty jsi nám to ničil? No, jenom trošku, ani to nezničilo. Ty nube, já vím, že si myslíš, že je náš bunkr mnohem lepší, tak nám ho chceš sabotovat, ale to zkoušet nebudeš, protože vy umřete v tom vašem trapným hliněným bunkru, vy nubové podvodníci, jste nubové. Našeho bunkru se bojí každý, se podívej, co tady je. Víš, proč ho bojí, protože jsi tam ty horníku a jsi trapnej. No, něco lepšího je tady, ty jsi tady. No, to je fakt spasitelný, jako senka nikdo chtít nebude. No právě. On tam nikdo nechce jít, protože tam se štyky jde a ty jenom šišláš a slintáš. To je dobré, hej, to závidí jsem úspěch. Jo, on závidí. No, když vy nejste vůbec úspěšní. A to řekl kdo? No přesně. My s Oveska jsme tak 10x víc úspěšní, než vy dva oba dohromady. Důkaz.
Pyjo, fakt, to mě hlavně mrzí. Oveska si, že jsme mnohem úspěšnější než oni. Jo, a horníku děkuji, že jsi tady hodil to TNT, jinak bych se nevšiml, že nahoře ještě máme normální okna bez obsidianu. Jo, není zač, to bylo kvůli tomu. No ty nám jako pomáháš, horníku. No jasně, já jsem chtěl pomoct, já nechci, aby moji kamarádi umřeli, že vůbec. Jako to se divím, že něco takového říkáš, protože říkáš, že jsi lepší stavitel než my, ale přitom jsi tak tisíckrát horší a nedokázal se s tím smířit. My máme zabezpečený luxusní antilávovej tsunami barák, zatímco vy máte antilávovej barák pro nuby, ve kterým umřete. Co jsi to řekl? My jsme mnohem lepší než vy. Kde? Jo, to jsme. Kde klidně si horníka, nebo mu praskne hlava, už je starý, ať se nerozčiluje. Cože? Sam se sklidně, ty smradochu. Jo, přesně tak, ty smradochu. Veska si zaber, musíme to mít o hodně lepší než oni, protože si moc dovolujou. Pracuju na tom, venku dělám písek. Okej, já tady už dělám už jakoby tu televizi. Já jsem tady udělal obří televizi, udělal jsem tady gauč, ještě sem dám asi stoly, kde budeme moc chillovat. A dával by sem třeba, já nevím, jako postel asi nebudeme dávat dolů, ne? Tak můžeme tam udělat jakože takový ochranný bunkr, že když se něco pokazí nahoře, tak se tam můžeme skovat. Počkej, tady ten bazének, tak já bych ten bazének předělal. A bude to prostě bazének, kde se budou moc koupat holky v plavkách, když tady bude nějaká holka v tom bunkru, tak se sem bude moct jít koupat do tohle bazénku. Tam budou holky. Jako kdyby náhodou nějaká přišla, tak by se tady mohla koupat v tomhle bazénu. A jaké šance, že přijdou? Tak 0.5%. To je málo, tak to zvedni aspoň na 1%. 1%? O, to už je lepší. Kde koty 69, jo? Jo, dík, stejně ho nebudem potřebovat, tenka se nikdo vloupat nebude. Hej, není tady takovej ten blok, který jako bliká duhově, nebo tady nějaký takový blok, abych tady udělal parket na tančení, že v tomhle našem bunkru budeme moc tančit. A tam jedka přijdu, ještě dělám dveře. A byl tady takový blok, nebo ne? Protože já si to možná platu, co prostě měnil barvy, no tak mi opak dej. Byl. A já tady udělám jakoby ohraničení, budeš tam chodit nahoru, to bude jakoby taková stage a vezmu teda schody a bude se tam chodit nahoru nějak tady, tak, tady bude takový taneční parket nahoře, tak to tam vyskládej těma blokama, jo, pozor, ustup, já tady musím dát tyhle ty bloky, tak, jo, tady to bude, to je docela dobrý umístění. A to podle mě nejsou bloky, to bude, no, můžu se podívat, ale čumtle vypadá taky dobře, já to zeberu, více tohle. Jo, to jsou jenom takový, jakoby, koberce, nebo tak něco, že? A tady, jo? Jo, tady to udělej, paráda, já se nám ještě notebloky. A čum, ty můžeš ty schody zničit, dej tam něco pod to, jako chceš mít barvu toho bloku. Nevím. Místo schodu, jakože tady budou schody, ale jako chceš mít barvu těch schodů, tak dej tady na zem. Okej, tak já bych tam dal ty, co jsem tam měl, tyhle třeba, koukej, takhle. Tak počkej, co to je, já se na to podívu. Sakura, tak koukej, takhle to půjde. Jo. Okej, tak to je mega hustý, to se bude dobře chodit nahoru. No, dívej se, to úplně rovné. Super, a pak se dáme ještě notebloky do rohu, odkud bude hrát hudba, budeme to tady rozjíždět naplno, party, v antilávovém baráku, party, tady to je ten bazének pro holky, kde se budou moc koupat, když ty nějaký budou třeba, nebo já se tam budu koupat v plavkách, chceš mě vidět? Ne, není potřeba. Koukej, jak to tady budeme rozjíždět, jo? To klouže, já už tady rozjíždím. Tak to rozbí trošku tady tohle. Ta lava se blíží. To my si pohneme, horníku, ještě docela daleko. No ale trošku se pohla, mě přijde. Koukej, jak tady budu tancovat. Koukej, jak si házím s hlavou, cool, ne? A co tady? Co? Co tady? Tady bych dal možná záchod. Co když bude někdo chtít zajít na záchod, tak nemusí chodit nahoru. No už ho mám. Já jsem tady chtěl udělat záchod, ale myslel jsem, že tady už něco máš třeba. No já tady nemám nic vymyšlený, takže tady už všechno máme. A tady budou ty stoly, kde budou moc lidi se bavit, nebudeme tam dávat nasezení místa. A už můžeme dělat ty vrchnější patra, takže už máme spodní klubovnu. A máme dokonce i zimní zahradu, ještě nám chybí třeba tak 3/4 baráku, a to stihne. To je ta výřivka, jo, s těma liánama. Okej. Jako já se ptám tebe, proč jsou tam ty lekníny? Počkej, o čem mluvíš? No to je ta výřivka, to tam už bylo, ať to vypadá přírodně, ne? Co, ne, to zničím a dám tam normální podlahu, hlavně tam je i hlína pod tím. No to mělo vypadat přírodně, fajn, tak to uděláme takhle, no nic. Já tady udělám přírodu, vydrž. Tak já teď jdu dělat tady ten vršek, přemýšlím, co tady udělat. Co uděláme v tom úplně jako v té místnosti, jak se tam přijde, možná kuchyň a obývák? Asi jo, tak já si tady dám nějaké kvítka. Tak já vezmu věci, co jsou v kuchyni a hezky to tady vybaví.
vyrobíme a pak si musíme udělat ještě hlavně naše pokoje. A udělám ti tady moss carpet, aby se cítil fakt jak v přírodě. Díky, já totiž rád chodím ven. Díky, díky, díky. Tak, obestaveno, výborně, můžu jít nahoru. Já už tady dělám totiž kuchyň, tak ty můžeš udělat nějak zbytek. Já moc nevím, co tady uděláme v té spodní místnosti. Protože ta podlaha tak strašně malá tady na těch schodech. Nevím, každopádně v kuchyni. Kuchyň by mohla být třeba tady v téhle místnosti. Tak tady musí být nějaký různý pece. A ještě tady musí být potom pec. A to není všechno, musí tady být ještě trouba. Jako ne, ty oveska, ty jsi trouba, ale tebe jsem nemyslel. Už jsi byl dívat ven. Ej, prosím tě, kuchyň nemusíš dělat, jo? Stejně neumíš dobře. To bylo dobrý. Já vím, že to bylo dobrý. Co se děje venku? Nedíval jsem se. No tož na ten písek. OK, ty jsi to docela dobře zabezpečil. Fakt co to posouvá horníku, taky mi trošku přijde, že se to blíží. No, já jsem mě taky přišlo právě. Fuj, co to máte za hnusný barák, pak se k vám půjdu podívat, ale je úplně nechutnej. Co jsi to řekl? Já tam dám tu sochu tak půl hodiny. Ten písek to mega dobře zabezpečí, oveska si, když ta láva poteče, tak ten písek to zastaví, tak se to dělá i třeba proti vodě. Dík, tak můžeš potom dovnitř, já tady ještě dodávám světla. Jo, já už půjdu dovnitř, ale teď dělám tu kuchyň, kde budeme papat spolu. No, já jsem mi tu kuchyň zničil, ale ji udělám, jo, čum. Ty, proč ji budeš dělat, ty nic neumíš? Moje kuchyň bude tak 100x lepší než ta tvoje. Tak ukaž, nube, ukaž. Vydrž, tak. Tady ještě nebylo zničený sklo, dám tady místo toho obsidian. OK, tak ty udělej kuchyň a já udělám obývák, ale tím pádem. No, to si můžeš udělat klidně. Tak jo, tam udělám obří televizi a gauč, kde bych to mohl udělat třeba tady. Jo, tohle úplně ideální na obývák. Ta obří televize bude tady. Ne, ty udělám kino! Tak, tady udělám ještě takhle, výborně. Postal z vás plase. Neuráží mě, kde co dokázal, jsi malý dítě. Postal jsem nejlepší balák na světě. Jo, to je pravda, on má perfektní střechu, kyďák. Zatím ten váš barák ani není hotovej a to lávový tsunami neobstojí, jo? Uvidíte sami, že ten váš noobský barák umře stejně jako vy v něm. Tak schválně, vsadíme se. Klidně vsadím se s tebou ostak diamantů, noobé horníku. Tak jo, tak ostak diamantů a k tomu ostak sušenek. Fajn, klidně. Tady je to kino, tady jsou židla a tady bude popcorn. Co bývá ještě v kině? Nachos, že jo, nachos, i když tady nejsou. No prostě burgery tam dáme a pizzu. To bude to nejlepší občerstvení, co existuje. Pizza. Tak, takže ty přijdeš do našeho soukromího kina, co tady je, a vezmeš si strašně moc pizz, strašně moc popcornu, strašně moc burgeru, prostě všechno, co tě napadne. No, a uvidíš teďka tu kuchyň, to bude mnohem lepší, než to, co by se postavil ty. Co máš pořád proti té mojí kuchyni, ta byla skvělá. Ne, ta by byla ta nejhorší. Ukáž. Tak, teď to nevychází, teď to musím jen trošku posunout. Jako jo, vypadá trošku líp než moje kuchyň, ale je taková zase až moc holčičí. Ne, to si vymýšlíš. Jako, tak jsou tam květinky, to holky dávají do kuchyně, květinky, ne kluci. Tak bych to ještě posunul o jedno. OK, jo, to bude vypadat docela dobře, no, tady bych dal tenhle blok takhle, ne? Tak, vydrž, posunu takhle ledničku, tak, výborně. Parádní. A možná tím pádem můžu to takhle zničit. A jo, vypadá to docela dobře. Super, no nic, asi jdu vybrat, kde budu mít pokoj. Tady se dají ještě nahoru, ne, nedá. Tady si někde musíme rozdělit pokoje, no, tady v tom patře. Kde dáme vchod, holníku? Máš tam někde? Já jsem tam udělal vchod, se podívej do baráku. Já musím najít, tady je hrozně moc věcí. Jo, to najdeš. Vy máte ten barák trapný, já jsem se koukal z okna, máte to hrozný. Jo, viděl jsi to, co tam je vevnitř? Jsou tam všude pavučiny, tam nějaký prase, zajímám, jaký máte interiér, děláte interiér? No to ještě ne. No tak to mě zajímá, jak to budete mít udělaný, protože pak k vám půjdu na návštěvu a vysměju se vám, jak to máte trapný. Už se těším, až se mi směje hnusný prase. Prase to jsou jenom hezký, kit je hnusný kit. Jo, super, dobrý vědět. No, nejsem hnusná, jsem nehejtpujas. Tak jako kide, jako musíš uznat, že to máme lepší než vy, a nechal, proč to nepřiznáte, ušetřili bychom si hodně problémů. Bo, jo, jasně jsem nejlepší, ten nikdo nemá rád. Jo, to je pravda, kide, neposlouchej hejtry. Mám mě rád jeden člověk, oveska si, máš mě rád? Jo, stavíme spolu, tak pojď se vybrat chandelier. Co to znamená? No lustra. OK, už se jdu podívat, tak já tady jenom rozdělu naše pokoje. Nahoře, v tom druhém patře, po levé straně bude můj pokoj a po pravé to bude celý zbytek tvoje, tak se to tady nějak udělat a nám ještě jenom dveře a hned se běžím podívat. Dám se tam ve své takové fialové barvě nebo tak něco a jdu se kouknu za tebou dolů. Kde mám vybrat ten lustr, kde ho mám vybrat? No v kuchyni. No ale z jakých lustrů je na výběr, tohle staromódní?
No, takže začneme. Tenhle. To je dobrý šandlire. Šandile. Tak, další. Tenhle mi přijde jako špatný. Jo, ten je staromódní moc. Tenhle, ten je takový hustý, ale taky malinký. Jo, jo, moc malinký, no. Tenhle, tenhle vypadá docela dobře, takový kostěný. A nebo, to ještě není konec. OK, tenhle vypadá docela dobře, tenhle vypadá, wow! V černé variantě, OK, tak ho tady necháme, a nebo tenhle. Tenhle. A nebo tenhle. Fuj. Tenhle, OK. To jsou hodně dobrý lustry. Tak já tady mám tři, výborně, o ne, tady mezera. Tak, dívej se, je tady koberec, úplně všechno. No jasný, to je to mega dobrý, takže dole máme bavící se bunkr, já se tady jdu vybavit pokoj a pak ještě musíme něco udělat v té prostřední místnosti, protože už máme kino a tady nic nemáme. Já tady možná si to udělám prosklený a budu se koukat, jak se to tsunami blíží, abych to viděl, použiju reinforce sklo. Já sem dodám ty lustry úplně všude, aby tady bylo světlo. Co je tohle tady? Tady by mohla být taky nějaká dobrá místnost. Tam něco uděláme, ale pojď si teď vybavit asi svůj pokoj prvně, protože už svůj dělám. Ty jsi nahoře, no a kde? No tak tady je můj a tvůj je tady tenhle, koukej, tady od tady bude chodba, chápeš, takže si můžeš tady nějak udělat ten pokoj, tak ty budeš mít dveře a tenhle celý zbytek je tvůj a máš dokonce i tuhle tu místnost. A tak já už stavím, nebo co, kde? Tady, že jo? Tohle je můj pokoj, ne, ten je můj! Ja, aha, sorry. Padej pryč, ty máš ten zbytek, musíš tam udělat sám stěnu, proč tam dáváš ty houby? Ve okrasy. Fuj, co to bylo za bloky, proč tady tak smrdí? A tu není ale žádný místo na pokoj. Si to musíš nějak určit, já nevím, tak to udělat třeba takhle, koukej, tady. Tohle celé tvoje ty dveře. Tady nějak to takhle bude tvoje, tady tohle dozadu. O můj bože, no tak jo. Jako musíme improvizovat, ten barak není zas tak velký, stále jenom z tak diamantů, tak co si myslíš? Ne, normálně stojí víc, ale teďka byl ve slavě. To jo, no. Jako oni to mají větší než my, kyďáka horník, ale zase to mají takový trapný. Kyďáku, jak jste na tom, blíží se to tsunami, já na to moc nevidím. Já ne, takhle dám sklep, nebo jste víc odolnej. Vy máte i sklep, cože? No, tak já nevím, placuju. My máme sklep. No, teď dělám. My taky máme sklep a máme tam dokonce i takovou speciální pařící místnost, kde budeme moc tancovat a pozveme tam Miu a ona co tam bude rozjíždět na parketu se mnou, budeme tancovat spolu a dávat si pusu. To určitě, onkeca. No a bude u nás nakonec, protože je to být bezpečný a vy zhozíte. Jo, přesně tak. Proč jako mi chodí k vám, když tebe ani nemá ráda, kde mě má mnohem radši než tebe. No nemá ráda, mě miluje. Ona přijde Mia, OK. Mia přijde ke mně, no. Ale, no tak uvidíš. Ke komu jinému by jako šla, když ne ke mně? Ke mně. No tak ona uvidí ten tvůj pokoj a řekne si, fuj, tam nejdu. Jako ten můj pokoj je hezký, Oveska, si co to povídáš? Počkej si náboj, tam bude mnohem lepší. No uvidíme, kdo to bude mít lepší, a tam bude mít ten nejlepší počítač na trhu, který bude poháněný teplem, protože chápeš, ta láva produkuje hodně tepla, takže to bude, je třeba tak na 1 000 000 FPS, když bude poháněný teplem. No nevím, spíš čím větší teplo, tím horší to je. Podle mě se zhozí ten počítač. To doufám, že ne, každopádně já si tady udělám asi v tom záhybu, si udělám asi koupelku, protože tady vůbec nemám koupelku a nevím, kde bych se sprchoval a chodil jsem na záchod. Tak, takhle to musím zadělat, tady bude teda, tady budou dveře do koupelny, tady to zadělám, tak, takhle se sem bude chodit, dám si sem nějaký dveře, jako v koupelně, asi je divný, aby byl v koupelně koberec, že? Tu není žádné světlo v tomhle baráku skoro. Otevři oči. Co? O můj bože. Kdy nevidíš, že to je balón? Kdo má balón? Já nevím, já se nudím, já se jde balón. Jo, to nevadí asi, mně to je celkem jedno, co jak se chtěl postavit. No, já jsem rychlej, ale jestli to nevadí tobě. No, ale to je v pohodě, ten balón to bude se vysklit. Jo, taky si myslím, když tak si odletíme. Cože vy máte balón, jako záchranný balón, že odletíte balónem pryč, kdyby se to moc blížilo? Ne, balón, prostě takovej ten vzduchovej, heliovej. Jo, na hraní fotbalu, OK. Ne, se podívej. My se nechceme dívat, myslíš, že nás to zajímá, hojínku, co jsi postavil, nezajímá. Dělej, prosím. No fajn, tak já se půjdu podívat z okna, jenom se tady dodělám koupelku, přemýšlím, jak to tady udělat, tady je hrozně málo místa, já musím šetřit s místem, já to nemám tak obří jako Oveska z ten pokoj, jako ty máš mnohem větší pokoj než já, tak si nestěžuj. Dík, protože jsem noob. Nejsem noob, jdu se podívat teda z okna, o jakým balonu mluvíš, já ho nevidím, hojínku, kde je? What? Na tom praseti. Co tam jako děláš, kam máš plánu letět? No, my když tak odletíme, kdyby bylo nejhůř, tak prostě vezmeme Miu, jo? A odletíme s ní prostě pryč. Kolikrát mám říkat, že Mia s váma nikam nepoletím, já bude v našem baráku. No, neboj, my to máme zařízený kyďáky poza oknám. Počkej, Oveska, já jsem dostal super nápad, co když jsme ten barák zvenku polili vodou?
Ale to se z nás stane nevelký obsidián. No tak se pak vykopeme ven, ale přežijeme, to já ho jdu celý polít vodou, to je super. Oh můj bože, no tak doufám, že máš dobré nápady. Oni kopírujou, kde? No tak co se nich cekal, já jsem s tím i pocítal. Vy to jako máte taky politý vodou ten barák, nebo co? Jo. Děláte si srandu, vy nás kopírujete? Ne, vy nás kopírujete. Jako tohle jsem u vás neviděl, to mě napadlo, asi jsme měli všichni stejný nápad, protože když jakoby láva nateče do vody, tak vychladne a to mi potřeba, aby se stalo přesně. Kecáš, fakt? Tak, tady to ještě hezky zaskládám, tady je voda a celý náš barák je v takové obří vodní kouli, která ho bude chránit proti lávě. No, ale potom se z toho může stát, tak připrav nějaké krumpáče. Jo, já tady dám někam krumpáč, jak se otevírí ty dveře tady nahoře. My tady máme mouchu, my tady máme život, ještě musíme se na všechny zvířata od každého druhu. Jako aby přežila, kam je dáme. A asi to by do pokoje, ne? Já nechci mít tu své v pokoji hodně zvířat, jako můžeme možná dát tady do té přecíně někam nebo tak něco. Tak já se dám česku, kam dám krumpáče, aby jsme se mohli když tak vykopat ven. Tak jo, tak já tady ještě udělám televizi, třeba na televé straně. Ty si děláš telku, tu já nemám v pokoji, já to nemám ještě ani počítač, ten se tam budete prodávat. No já ti říkám, že máš hnusný pokoj, můj vypadá zatím hezky. Já si tam už jdu dát i počítač, abych tam mohl hrát hry a mohl jsem tam dělat všechny různé věci, jako já tady budu trávit hodně času u sebe v pokoji a věci do školy tady budu hlavně dělat. Do jaké školy? A, tak jako kdybych šel třeba do školy potom, co to tsunami končí, tak abych si mohl udělat úkoly, co na tom nechápeš. Jasně, ty budeš tak dělat úkoly dobrovolně. Jako ne dobrovolně, ale já musím prostě nějaký úkoly dodělat. Kde ty tam máš stůl na učení u sebe? No, nejsem naučený, ale nějaký stůl tady mám. To mě zajímá, jak máte udělat ten interiér, jako ty bydlíš s horníkem, nebo máte každý svůj pokoj? No, my bydlíme asi spolu, já se ho chápu dobře. Jo, bydlíme spolu, nebo budeme to jít tady na půlky dole, kde jedna bude moje a tvoje bude druhá. Tak jo. To máte fakt hodně divně rozdělený, jakože zrovna kid, takový malý uslintaný dítě bydlí s horníkem, který je starý důchodce. No a co na tom divnýho? Řekni mi 5 věcí, které jsou na tom divný. No tak je divný zaprvé to, že třeba kid, chápeš, on hodně ponocuje, protože je malej, ale ty jsi starý horníku, takže ty jako chodíš spát pozdě. Jo, ne, já chodím spát brzo. No právě, a kid ponocuje, takhle jsem to myslel. A jo, to je jedno, a to vydržím. No tak to je jediný, co mě asi napadlo, asi jsem tam RGB světla, RGB, takže to bude hustě svítit celý můj pokoj. Ty jsi říkal RR. Dej, bože jak diskotéka. Já jsem říkal RGB, chápeš, to je jakože světla RGB, horníku. Já jsem říkal RR. Ne, to dělá Freddy Fazbear. A jo. Okej, okay, tak teď to musím zadělat, jestli udělám celý strop z těch RGB světel, takhle to tady vyskládám. To je mega hustý, mě to tady úplně bliká, u mě bude non-stop herní noc, budeme rád na počítači 24/7, tak už to tady vyskládávám. Tak, mi už se taky zbývá jenom udělat stoleček. No pak ještě musíme někam dát ty zvířata, ale já nevím kam, jako u mě určitě nebudu, protože tady mám kompo, mám tady postel, dám si sem ještě nějakou hustou židli, ale jako u mě tady fakt není jako místo, fakt ne, promiň, ale prostě já to tady nechci mít ty zvířata, promiň. No můj bože, ty to musíš jenom zkazit. Tak jako můžeme dát k tobě. Ne, tak dobré. Tak dáme někam důležitě se nám knihovničku na učení, kdyby se chtěl učit. Aha, taky zrovna potom spal do toho ohně. Já se budu učit a budu dělat úkoly do školy. Jasně. A já jsem přemýšlel totiž, že začnu psát svoji vlastní knížku. Já tady mám knížku i s pérem a budu psát svoji vlastní knížku, nějaký román. Tak to dopadne. Román? Jo, román budu psát. Román? Romana? Kde je Román? A kde bude Román? Ne, jakože budu psát Román. Já nechci Romana už do baráku, jsme to takhle dva, ještě přijde Mia. Ne, jako, ale já budu psát Román. Já tak nechci žádný Romana. A proč budeš Romana psát, on už je? Vy to nechápete jako Román, jako to umění Román, že budu psát. Román má umění nějaký, tak uka. On má galerii. Ne, jako Roma, jo, to se nemenuje Román, ale Román, že budu psát Román. A jo, ropa. To jsi měl říct hnedka na začátku, že budeš psát Román. No, jako já jsem to špatně řekl, tak k tobě teď nepůjdu ovecka, když ještě vstavíš. Fuj, tady je. Přesně. Tady je hnusná moucha. No, to jsem ti říkal na začátku. Padej pryč. Říkám ti, padej pryč, ty hnusná smradlavá moucho, tak? Otevřu a hodím ji ven, ať zhoří v tom lávovém tsunami. Posouvá se to blíž, kde, nebo ne? Můžu jít podívat, já jsem ve sklepě. Ne, neříkej mu nic, kde, nebo. Tak se koukni ty horníku, blíží se to blíž, nebo ne, protože mi už začíná být větší tep.
teplo. A já se podívám. A jo, ono se tam přibližilo jako 10 bloků blíž. O můj bože, už se to blíží blíž. Ovesky, si bych si sednout na záchod? Proč? No, já to mám udělané schválně, když přijde Mia. Tak no přesně takhle budu, když přijde Mia. Tak si sedni na ten záchod. A co? Dobrý, díky. Ale však jsem si nic nesundal, no nicméně takhle budu přesně dělat, když přijde Mia. Myslíš, že je slepá, že to neuvidí? Neuvidí. Fajn, jako je to docela dobrý nápad, každopádně. Tady ještě nám teda chybí udělat něco v téhle místnosti. A tady můžeme udělat ty zvířata. Dáme je sem, počkej, to tady udělám. Já vezmu ploty, tak, a uděláme to tady. Tady dáme takovou obří krabici. Jo, bude to obří krabice plná zvířat. A budou tam všechny od každého druhu dva, takže krávy, slepice, pak tam můžou být třeba, co dál? Lvy? Počkej, jsem mikrofon, jde mi zničit. Všechny dobré, spíš kočku, počkej, já dám pár koček do baráku. Nepočkej, dej sem do té díry, já jsem to tady už připravil. Co děláš? Potřebuji mít v baráku pár koček. Proč ty potřebuješ mít koči, když pořád jenom mňoukají? Ale kočky jsou strašně super, tak já jich tady pořídím pár. Ne, kočky furt jenom mňoukají a jsou otravný. Tak si můžeš pořídit jednoho psa, já jsem tady taky pořídil jenom pár koček. Máme tady kapučínské opice. Co, na co se, a jo, oni pijou kapučíno, jo? Ne, to jsou prostě kapučínské opice. Počkej, já pořídím si ještě ty kočky, jenom pár koček jsme tady měli. Ovečka, si ty opice pijou kapučíno a ty piješ japučíno, haha. Aha, to bylo dobrý. Haha, chceš taky kočku, já ti dám taky kočku do pokoje, třeba 250 nebo tak. Kolik je tady těch koček, já to slyším až sem. Však pár koček jsem říkal. Ovečka, si co to je za zvuky? Kolik je tady těch Tak to ne, tohle jsi přehnal, já se vezmu pistola a všechny ty kočky vystřílem, sorry. Ne, co děláš? Ty kočky tady hrozně mňoukají a bolí mě z toho uši. A ty jsi ještě nebyl nahoře. Umřete kočky, vezmu si nějakou pořádnou zbraň. Už nemňoukejte, mě z toho bolí uši, mě z toho bolí hlava. A kolik jich tam máš? Tak 10, 20, 30. Aha, tak se připrav nahoru. Dával jsi mi do pokoje, nebo děláš si srandu? Kočky, já jsem říkal, že jich tady pár dám. Dával jsi mi do pokoje, nebo ne? Jo, ale pár. Hloupý kočky, jako tady tohle bych nepřežil, vem si, že to lávový tsunami bude trvat třeba týden. A teď budu muset poslouchat koček, by tady mňoukají do ucha, to je hrozný. Tak mi tady nech, aspoň, já nevím, 20, 30, já tady mám nějaké flašky s pitím. Až to bude snesitelný, tak je tady nechám a teď je to leze na nervy. Buďte ticho, už nemňoukejte. Haf. Počkej, ještě někdy musí já kákat, tak já tady udělám záchody. Ovečka si, ty koči jsou úplně otravný, co proč děláš záchody u mě? No protože někde musím udělat, ne? Ovečka si, vem si do ruky rybu. Proč? Prostě drž v ruce rybu. Fish. Jo, a drž ji v ruce a pojď tady sem. Počkej, já tady nemám tropical fish. Třeba, drž tu rybu, jo, drž ji, tak oni budou chodit k tobě a budu střílet. Oni nějak nechodí a do mojho pokoje nemusíš chodit. Já je jenom vystřílím, ty kočky jsou otravný, hloupý kočky. No můj bože, a pokud mojem pokoji ti nevadí. Mě vadí, že mňoukají, já slyším to až dolů. Počkej, já udělám pár těch záchodů. Jo, nevím, proč jsou kočičí záchody u mě, ale to je jedno. Kde, už to mám asi hotový. Já už taky budu mít ten pár věcí a sám. Cože, vy už to máte horníku, děláte si srandu, jakže to máte tak rychle, vy noobové, když to máte noobský barák? Noobský barák, zopakuj to. Tak já se podívám ven, protože mě zajímá, jak to máte, ukáž. Vy to máte, jak to máte obří? Teď jsem to říkal. To nemyslíte vážně, kide, horníku, jako odvedli jste docela dobrou práci na noobe. Na noobe? A tě nám takovýho nooba. Mně se zdá tak akorát, jako je to celkem noobský, ale jde to. Oveska si. Já taky. Tady je místo na množení zvířat, tady jsou tady dvojitý dveře. Ale tam já nemůžu dát všechny. To teda můžeš, proč by ne? A tak oni se zabijou navzájem. Co je letající ryba? Letající ryba. Ne, nezabiju, dej sem prostě všechno, co chceš, takže sem dej třeba vlky, dej sem opice, tygry, prostě všechno. Dáme sem gazely. Máme tady něco ze dřeva. Já se dávám jenom zvířata, počkej, co tady chceš ještě třeba? Máme tady něco ze dřeva v baráku. Myslím si, že ne, kromě toho plotu. No tak já tady dám termity. Co? Tak jdej ale dovnitř. A tak oni to stejně rozkoušou ten plot. To je jedno. Dívej se, kam lezou, už se tady. Ne, oni mi žerou kuchyň. Co jsou termity?
To oni to dělá dřevo a všechno, co je spojené se dřevem. Jako to by byla škoda, kdyby vymřeli termiti. Tady je další kočka. Tak já sem dám krysy. A nevím, jestli zabijou termity. Počkej, na termity musíš pořídit žábu. Žába nezabíjí termity, to je blbost. Fuj, co to ten barák udělal? A na žábu musíš pořídit plešatého toho, jak se tomu říká, orla. A na orla dáš, jak se třeba lva, ne, ravager, ten je lepší. Já nevím, co jsem dá další za zvířata. Počkej, jak se jmenuje takový to obří zvíře, co vypadá jako třeba kráva, ale taková tlustší a šedá. Jakože to, co se spawne s villagerama? Jo. To je ravager taky, jestli myslíš to stejné. O, já jsem tady dala tu velrybu. Počkej, já hodím dovnitř k ostatním, i když ona nejde chytit. On je moc tlustá, velrybo, pojď sem. A tady má ta, počkej, já ji hodím sem, to bude naše akvárko speciální. OK, ty zvířata už asi stačí, tady takhle by měly být všechny zvířata zachráněny. Já tady mám pár dolfínů ještě. A všechny zvířata by měly přežít, takže já si myslím, že už to tady máme, tak můžeme pozvat Kida a horníka, ať se jdou podívat k nám, jak to máme luxusní. Cože, já tě neslyším přes ty zvířata. Já tě taky neslyším přes ty zvířata, ještě si sem dáme tu, já se dám armor standy a na to dám ty potápěčský věci, protože chápeš, to nás před lavou bude dobře chránit. No, tak já si dám asi něco vodového. OK, tak já to dám sem a dám to sem. Kide, horníku, chcete se k nám jít podívat do baráku, máme ho fakt dobrý. Jo, klidně, my už to taky máme, ale ty, tak potom pojďte za náma. Jo, jo, potom se půjdeme podívat k nám. Ovečka si jde návštěva, tak ty zvířata trošku uklidni. Jak já mám uklidnit, tak já jdu k tobě na záchod. Ty zvířata? O ne, ti orlové a ty kočky. Cože, kde? Počkejte jenom venku, já to chci vidět, kde se to děje? Co tam děláte? Tady to bylo, ti orlové útočili na ty kočky. Jdem dovnitř, pojď dovnitř. A co tady dělá ten had? To je dobře, pojďte. To jsem tam dával já, aby nevymřeli hadi. Koukejte, takže Kide a horníku, vítáme vás u nás v domě. Tohle je pro protilávovej barák luxusní, jo, který přežil lávový tsunami. A jsou tady všechny zvířata, protože nechceme, aby žádný druh zvířata vymřel. On umře bez vody. Tady je voda, dej tam. To je příšerný. Tak jo, on nechce dovnitř, dobrý. Já ji tam hodím, dívej se, tady zároveň armáda delfínů. Jako je tady hodně zvířat, ale je to tady super. Nezabijí delfíny. Ne, delfíny se tam plavají, dívej se, oni mají strašně velké akvárko. Ale ona jak umělá. Paka, ona umře. A to nevadí, to si nevšímejte, koukejte. O můj bože, horníku, co děláš? Ne, ona umře. Zachránil jen velrybu. Ona přežije tolik, ona má tak 500 hápek. Ona umřela. Pozor na delfíny. A je tam žároveň i žába. Horníku, pojď ven. Tak, tohle máme hotový. Pojďte se podívat sem. Tohle je kino, to jsem dělal já, že je mega dobrý. Jo, to je hustý, to my nemáme. Ty kočky jsou pěkně otravný. Já tam mám obří televize, kde se tká věci. Pozor na ty termity, jestli máš něco ze dřeva. Jo, ty kočky jsou hrozně otravný. On jsem dal ovéska, protože on má rád kočky. A tady, pojďte se podívat sem. Tohle. A kde jsou termity? Tohle je speciální místo, kde se množí zvířata, aby přežili. Tak to je fakt super, to vypadá hodně nelidsky. Můžu se přidat. Protože jich tam málo, proto to vypadá nelidsky, vydrž. Ovečka si vem asi dolů a ukažím spodek. Já ti dám ještě, dal bych tady asi pár včel, musíme nějak opilovat. A kde je spodek, pozor. Au, co děláš? No ukázal bych jim spodní místnost, proč sem dáváš ty včely? Tady, protože musím něco opilovat, tady jsou ty kvítka moje v té kuchyni. Tak tady, tohle je taneční parket, pojďte si sem zatrsat. Ukáž. I tady jsou ti termiti. Jo. Uká. A dívej se, včela už letí. No ty to máš na hlavě, fuj. Co? No nějaký zvíře a tady. Tady je obří televize, tohle je takový náš bunkr podzemní. Tady si můžete dát kávu, cukr, mlíko a tady můžete tancovat, pojďte tancovat. To je fakt divný, to je kde, co na to říkáš? Já se tady bolím, se něco zabije z těch zvířat. A co je nahoře? Ten orel si sedl ke kávě. A to není ještě všechno, pojďte se podívat nahoru. A tam jsou naše pokoje, ty jste ještě neviděli. To mě zajímá. A nejvíc máš tam, my máme počítač, jejda. Já tam mám jeden. Koukejte, tohle je můj pokoj. Mám tady knížky, počítač, postel. Tady dělají kočky potřebu, tak pozor. Fuj! Počkej, já ještě nám sbírá pár záchodů. Proč tam dáváš tolik kočičích záchodů místo mojí postele? Tak musí někde být. A co to je, ty jsem balkon zincele. Tady je záchod. A tady je ovejska v pokoj, pojďte se na ně podívat. Máš dobrý záchod, vyzkoušel jsem. Jo, na tam se dá vidět, tam přijde Mia. Co to je? Záchod. Na tu Miu. Jo,
Ale voda chápu, husty. A tady se spí, tady spí Mia a já, tady je Koruna a ona má dárky, každý den dostane dárek, tady je televize, jo. Protože dívej se, jo, to je úplně vymyšlené. Ona bude spát tady a já bych se díval na tu televizi, tak se k ní musím naklonit přece. Ale jo, to je hlavně květlý, nevadí to bouchalové. Ne, Mia s tím souhlasila. Tak jo. Mia má být u mě, no a tady máme potom ledovou zahradu a to je asi všechno, tak se pojďte rychle podívat k vám, než to tsunami přijde. Jo. Jo, rychle, kde jste? No, ta kocka se právě zabila o něco. A asi to tady nebavilo. No nic, tak nám pojďte ukázat váš barák, ideál horníku, jak se chodí dovnitř. No, předem. Počkej na nás, tam bezíme. Tady. Jo, my jsme tady to lavový tsunami, se fakt blíží, já se začínám bát, jak se jde dovnitř. Tady. Okej, okay. O, vy máte dveře, jak je heslo. 69. 69, jsem tady. Pecka. No, teďka kam chcete? Nahoře spížírna jídla, veska si chceš jít do spížírny nebo kam? Jo, pojďte nahoru prvně, pojďte nahoru. A však nikam jinam chodit nemůžeme, jo, aha, jo. Ještě dolů bych se šel pak podívat, a se podíváme navrch. Počíte jako celý ve vodě tenhle dům? Jo, tohle je moje vyhlášená spížírna. A co, víte prasátka? No možná, a ještě nahoře tady je rozhledna. No okej. Okay. Dobrý, co? To máte dobré, vy máte skoro jak my ten barák a my tam máme kočky jsou lepší. Jako jo. Vy jste, ale ty bloky požáváme my, vy jste nás okradli. No já jsem zase pouze tak hned na začátku. Jo. A my taky právě a to prase hnusné. Jako jo, no a co je tam dolů, co vede dolů ta cesta? A tam je dal, že ten balón, viděl jsi ho? To nevím, jestli chceš vidět. To chci, mě zajímá se dolů, ten balón jsem viděl, je trapnej, kolik to má pater. Vy ty máte ledový místnosti, děláte si srandu. Počkej. Tady má ledo, co tam nic jist? Nic, já jsem potřeboval se tam dostat rychlej. Počkej, tady se dá zahrát, pojď si zahrát. Hokej to měl být. Počkej, tak hoď míček na zem. Hokej. A jdeme hrát, hoď ho na zem. Nahoď mi ho. A co to máš v ruce? Jo, aha, tady to je. Ne, dej mi to. Hoď mi ho. No já jsem si ten nevymyslel, jak to bude přesně hlad, ale jakože jeden může házet a dole musí trafit blánu. Hoď mi ho. Ale to platí sobě. Házej. Co děláte? Pojďte do kuchyně. Já jsem nevěděl, že se hokej hraje takhle. Házej. Házej, jo, gol. Ne, to nebyl, já jsem ho chytl. Házej. O můj bože. Ne, těsně vedle, jo, to nesmíš, to musíš po zemi. No fakt to je hokej, normálně, vidíte? Já jsem se netrefil. Gol, byl. Na nic, tak jdeme se podívat dál, tohle kuchyň, tady to vypadá dobře. Jo, to je kuchyň. A jak se jde dolů, ještě něco dole? Jo, tam je ten na své místnosti jsou. To je hodně generická kuchyň, fůha. Jako je trapná, že? No, moje mnohem lepší, hlavně ty termity, jak tam jsou v té mojí. Sam se strapnej, tady mám já místnost, tady moje televize. Kde ta je obrovská? A tam mám postavá kuchyň a posilovnu. Jako jo, tady vypadá dobře, i ta horníková posilovna tady je. Kolik máte pici? To je moje pizza. No ne, tam je celá zásoba normálně. A tady mám zrcadlo, když se dělám sebe, dívám, jaký mám svaly. A v pozadí vidíš zásobu. No jo, to vidím, no, tady nejsou asi záchody. No nic, tak jdeme asi k sobě, už jste nám ukázali všechno. Jo, to je všechno. Jo. Málo koček. Tak jdeme k sobě a uvidíme, kdo přežije to lávový tsunami. Já si myslím, že my to přežijeme mnohem líp než oni. Tak počítá se, když přežije někdo z baráku, ne, aspoň. Jako ty zvířata, ty umřou určitě. Neumřou, prosím tě, hlavně máme ice bombu. OK, pojďte rychle ven. A jdeme se schovat horníku, kde připravte se, to tsunami už půjde, už je skoro u pláže. Jo, vypadněte od nás hlavně, neschovejte se k nám. Dolů, ne, ale chce se schovat. Jo, jdem dolů. Já dolů teda fakt nebudu. Já si vezmu armor a budu připravený. Tak. Oveska si rychle si to nasaď, za chvilku to tady bude. Podle mě si zasloužíme like za to, jak to máme skvělý. To jo, ještě ti chybí jaká lhoty. Cože, já nemáš ženy navíc? No tady jsou. Super, tak já už to mám, já si koukat z okna, jak je na tomto lávový tsunami, myslíš, že už se to blíží? Tak já můžu jít asi s kočkou do postele. Co s jakou kočkou? Počkej, pojď se podívat spíš, jestli se to blíží. Vidíš, že se to... Pojď sem, to se blíží. Co to je, tam jsou nějaké koule. No to lávový tsunami se už posouvá blíž. O můj bože, to není dobrý. Kýde, už je to skoro u vás. Já se vlastně nebojím, já se jehlou hokej za tém, já jsem v bezpecí. Oni jsou první na řadě. Jako jo, no my to určitě přežijeme, už se to tsunami blíží. Wow, už je skoro u nás, koukej, už je skoro u nás. Už je u nás, nebo ne? Ty už ale kýda, že jo? No, jako už je nad kýdovým barákem. Ne, už je to v našem baráku. Počkej, pořád to není v našem, pořád tady nevidím žádnou lávu nikde. Jdu se koukat ze zimní zahrady. Ne, slyším lávu. Oveska si, ta láva už se dotýká našeho baráku. Že něco se topí, nějaká ta voda asi. Jo, ta láva už se dotýká našeho baráku, já se začínám trošku bát. Ne! Tady to nevidět. Koukej, už jsem tečen! Tak pojď sem, tady se zavři ty dveře. Okej, tady budeme v bezpečí. Možná. My jsme úplně v
pohodě. Počkej, ty jsi nezařil tohle? Ne, včela uletěla. Dobrý, jako zatím žijem. Uvidíme, jak ještě dlouho. Pojď radši do bunkru, dělej rychle. Tam se dostaneme, jo. Musíš přeskočit tu lávu, dělej. Tak, pojď dolů. To nebere damage, když máš na sobě tohle, tak dělej. A jo, ale počkej, to ubírá strašně moc durability na tom obleku. O můj bože, já jsem tady někde v pasti, já potřebuju. Ne, naše zvířata, pojď sem, tak pojď za mnou. A jo, do sklepa, vůbec nic nevidím v té lávě. Tady dolů. Jak se na tom kýdá horníku, už vám to taky ničí barák, to tsunami lávový? Skoro vůbec, úplně v klidu. No se tady splen na tom lezesem. Tu? Co tu je? Tady jsou ty zvířata. O můj bože, musíme ještě níž. To bylo na druhou stranu tím pádem. Tady, pojďme dolů, jdeme dolů. Já tady vidím ty dveře, tak. Tady musíme dolů po schodech, podle mě to byla zatopený i dole. To je pravda, proč jsme šli do sklepa? Počkej, tam to není možná zatopený, pojď se tam podívat. Není, budeme v bezpečí, koukej. A jo, pecka. V tom sklepě to můžeme přežít. O můj bože, ne! No pojď se, ne, tak do baru, na záchod. Já se asi pokadím strachy. Ne, dívej se, kolik nám to odebralo ty rability na tom obleku. Ne, on se za chvilku zničí a my umřeme. Kde horníkovi, jako pořád žijete? Jo, pořád žijeme, easy. Ten barák to úplně zatopuje. Oveska, jestli jsou tohle poslední momenty, když jsme spolu naživu, tak ti chci říct, že tě mám rád, kamaráde. Tak jo, tak to odpalíme, ne, tu Ice Age. Jo, možná nás to zabije, tak odpalu, dělej. Tak pozor. Mě se úplně mrazí všechno, mě hrozná zima. Odpálil jsi to? Já nevím, co se stalo, stalo se něco? Podle mě jsme tak maximálně zmrzli, máš ještě to druhý. Tak můžu zkusit, to byla ta snow. Jo, tak to odpál, uvidíme, jestli to něco udělá, ale já mám jenom akorát za... Mě taky zima, co je? Co se děje? Já slyším blesky a to asi nebylo ono. Odpálil mi další TNTčko, bum! Super. Okej, to není až tak špatné, ale... Rychle, odpalujda, já bych z toho baráku vypadla, utekla bych pryč. No bych tady víc. To nic nedělá, oveska si té lavy nás to nezbaví. Dobře, tak nevím. Odpaluj, rychle! To je Ice Meteor, to dopadne ze zhora dolů na nás. Počkej, nám odpalí ten barák, já jsem v lávě. Co to je, ne? Já taky. A za chvilku dopadne ten meteor, já vůbec nic nevidím. O můj bože, co se děje? Ten oblek se ti hlavně zničí. No, myslím si, že náš barák proti lávovým tsunami byl trošku horší než ten jejich. A ty TNTčka fungovaly. No nic, musíme rychle zdrhnout, než na nás nateče ta láva. Kde horníku, gratuluju, vyhráli jste. A jak se dostaneme ven? Vykopem se, kde, to je v pohodě. Jo, prostě se vykopte, ale bacha na tu lávu, takže já rychle utíkám do bezpečí a vy nakupujte nám boucháš a teďka CZ.